Takže já se lidi a vás vítám další videa na kanále Hedrcest. Dneska tady máme hru z Counter-Strike 2, kde mě trojil můj tým. Takže doufám, že si to užijete a by the way je to na mapě Ancient, která je... No prostě je to Ancient, takže jdeme na to. Ty vole, tady jich bylo přede mnou, fuj! Dávat modul timeout, bylo by, já jsem ti někdy mohl dát timeout, ale už nemůžem. Já vám dám všem time. Ne, tam bylo ještě. Bobl, díky pro notu, bobl, díky pro notu, mám všechny peníze na světě. Kamo, co jste za zoomery, ty vole, kamo? Nekecám, paní, nekecám. Já si kámo asi vezmu headřovo zaměřovač, to je plus 10. Nekecám, já ti věřím. Jo. A ještě ti špíš 2000, jak headzer. A koukej. OK, jako OK. Kurva, zabilo mě první prase! Jaký prase? Jigsaw prase. Cože? Že dostaneš time out na serveru. No to bylo, že bych to nějaký kněl, to je bym volný. Hezer, máš zbraně však, jo? Já vím, ticho! Já jsem v rauši teď! Kámo, jestli to ještě zapne tu samou modu jednou, kámo. Soldier boy! Krý mě! Měl jsi jednu práci, Klaudič. Živý, ale mrtvý. Molotov! Ty vole. Živý, mrtvý, vole, tam jsou košťata. Jseš dobrý friend? Pšt. Do... Kámo, kde jste, vole, hoši, co dělal za zpět? On jste mi, on mě tu chaseuje, kámo. Hej, ty vole! Já jsem už zrušil ten demo, ale už můžeš jít k nám, Orange, já on to zrušil prej, nebo co? Já bych mu dal ten kick fakt z té hry, on to grifuje. Jak tam zpíval, ne? Už neviděl, no. I'm just can. To byl hezký ten, to byl hezký. A teď jsem viděl, kámo, konečně poprvé Vlka z Wall Street, úplně, kámo, vím ten. Že to je dobrý, viď? Budu followovat ve snapet. Ne. Dobře, tak ne. Kolik dostal? 41 ve dvou. Šačo, bitches up, prostě takhle to, tak jsi to chtěl říct. No, já takhle moc neumím, ale řeknu ti to německy, že seš dubistu KOCEN! Takže takhle. Dík. Pokusná krysa, víš to. To jinak nejde. Chill. Ale roztrhlo to tě. To jsem slyšel, to je tvoje oblíbená storka. Yes, nejlepší. Nana, pro? Jo. Vole, to je v pisku. Lentí, to byla mrtvola, ty vole! Já střel do mrtvoly tady! Kaudič, já myslel, že tohle je on, koukej! Ale ty jsi ho vyděsil, že on vyběhl. No právě, ale já jsem myslel, že to byla... to byla opřená mrtvola. Kam ho jdu na random. To jsem našel, ty jo. AKčko hrát nebudu. A? On to bohužel zabil mě hroch. Čom dali? Pšticho. Ačko, ačko, ačko. Aaaaaa, ticho! Jak ty jsi neschopnej, to ani není za mých let jsme si nadávali, že tvoje máma je tak tlustá, že to. A teď se nadává, že adoptuju tvoji mámu. To je, kámo, to je level up jak svině. Já jsem tak rád, že jsem vyrůstal ve 20. století ještě, ty vole. A jsi z něčeho fáze, ty pohodě. Hajdoval Kašpar. Co se tam bublá, ty vole? On se to pí? On se dělá do země prostě. Já čekám, kdy umře Orange a pak se přesunu na druhou stranu. Neboj, to nebude až tak dlouho. Chlapi, prosím, já potřebuji slyšet kroky, fakt. Počkej, nevylejte, on si molotov dou tu bombu. Já vím. Čtyři killy. A dost, už dost, chápu. To už je moc. Musíte mě blokovat.
Můj kill, vyšel jsem tě, haha. Mě to nevadí, já mám zrovna pink 900, dobrý, už nemám. Pojď, máme. Ty vole, dostal dávka, mám, co je? Co tam je dál vůbec? Dostal nějaký občan Ústí. Proč hacker, kámo, proč jsi znásilňoval tu kládu? Co to meleš? Hej, já chci taky tu realitu, ne, vlastně nechci. Potřebujeme, jsme go, neboli quit support time. Support create alkam počítko. Yeah. Lidi, co se dělají na stepy, chápe? Je z toho musí bolet hlava, stejně jako to kamo. Je. Hej, kámo, asi mi kaldíko mi začneme vyplácet bolestí. Já už to fakt taky nedávám, jako. Prostě potřebuji minutu ticha, už jsi... Dobře, jako, jak by řekl, kámo, Milan, už tě mám... Padnutního, padnul jsem si těžil, že... Kaudíš, jdu na Bčko, jo? Kaudíš, co jsi říkal, ty jsi mě spamoval s mým jménem, tak co jsi chtěl? Tak nic, zase mi to nevyšlo. Kaudíš, to byl prd. Flashu to, jo, pozor, flashu. Jau, kdo to flashlo? Ty vole, říkám, já si flash Ústí nad Labem, vole, nebo je co to? Chlapci, plentujte! Plentujte! Kam takový postě, já? Dělej orangey, dělej, kam to flashlout, vole. Všichni jsou tady! Ach jo, vole. Do pisky. Jo, chceš, vole. Oni jsou tam tři ty dva, nebo ne? Klaudič, nečítuj, kámo. Fuck, jako, teď už to jde vidět. Je, by the way, u nás, jo? Na Ačku a difuzuje. A proč jsi všichni běželi za mnou? Hej, tady je bomba. A on je tam, čum, hlava. Do pisku, dostal náš hlavu. Počkej, no scope, neho, neho, tady můjte, nemůj, kde byl? Shit, skoro no scope. Ty vole, on dostal one tap přes ten, kámo, nice. Tady, zatím. Pšš, nech mě vařit, vole. Vařit? Nebuď agresivní, nebuď greedy. Dej tam molotov, máš molotov. Greedy. Molotov! Co je, vole, viděl svůj taktiku, on nevěděl na místě, nevěděl prostě. Já jsem ti ho načal. Nejde nic. Jak se jmenuje? Adam Holčák. Kámo, proč tady říkáte nějaký úplně zoomerský jména? Já tomu nerozumím! Hezký, kapavko, pojď, věřím ti. Cože, WTF? Kámo, však to je skoro podobný, nějak to začíná, ale druhý písmo je A. A pak tam má P. Myslíte třeba na Bčko, hoši, Bčko. Zelenej, Bčko. Tak nic. Ne, panák za ho. Pojď sem. Ale to není na tebe. To je jedno, tak jděte oba. Jo, tak musím je. Musíte se ještě nahoru. Záda. Zmidu. Jej, si tam vidíš, kámo, nahoru. Zabijo! To je můj vola. Oši, máte bombu jinak, by the way, za sebou. Na zemi! Bomba! Klaudič, já vidím, jak ti to flikuje na ty hlavy, kámo. Já si dal jsem. Ne, kámo, fakt ne. Já to viděl teď. Ale teď jsem se tam dosa díval na to místo. Já, on je zaplné jak Klaudík. Kapavko, proč jsi chcípl? Kaudě, ty si peš jenom hlavy, to je insane, co se ti stalo. Chápete, vy to peknete a oni nebudou vědět. Okay. Ale tohle už je fakt jako Kaudíč. Je jako fakt greedy jak svině, vole. Vendí, co znamená slovo greedy? Pecival. Haha, a to je pecival. On mě nevidí. Greedy nebo greedy? Grimly. Shit on, mongra, jdi do lobby. A pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, popřípadě odběr na tady ten kanál, budu za to neskutečně rád, mějte se a zatím ahoj.